po mým narození je to ten nejsilnější zážitek, jaký jsem kdy v životě prožila. Yeah, I'm super grateful and I'm full of energy. Já si odnášám lásku. Ozajstnu a naozaj silnu. No já si po každý odteď odvážím klíč k nějaký části sebe. Z 10 den byl pro mě jednoznačně výhra. Richarde, Deniso, moc vám děkuju za to, že jste vstoupili do mého života. Rozhodně nám teda stálo cestovat tady takovou dálku až vlastně z Kanady sem. Asi nikde není takový prostředí, jako je tady. Konečně jsem si mohla dovolit být ženou. Úžasný. Cítím se nabitá pozitivní energii do života. Vemte partnera, vemte partnerku, seberte poslední zbytky odvahy a přijeďte na 10 den. Obrovské, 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 děkuji.